Ono se ale ukázalo, a to je to důležité, že současně dítě uspokojuje tyto potřeby dospělého člověka. Že ty potřeby nás neopouštějí. To není tak, že je to jenom dítě potřebuje. My je máme pořád v životě. Ty potřeby jsou do značné míry uspokojovány právě životem s dítětem. A nejlíp to vidíte tam, kde lidé po dítěti touží a chtějí ho mít, třeba své vlastní děti nemají, přijímají je za vlastní. Co vám říkají? Stimulace. Říkají, dyk bez těch dětí by ten život byl prázdný. Oni chtějí vysloveně, ne aby měli, dostali zrovna v tom dítěti nějakou tragédii, že jo, ale aby tam byl někdo, kdo jim dělá radost, kdo se směje, kdo prostě od nich něco chce, pro koho mají nějaký význam. Smysluplný svět? Jaký pak jiný smysl? Co po nás vlastně zůstane? Životní jistota. To je pravda. My dneska už nás, dneska nečekáme od dětí, že nás zajistí, jak dřív byl vejmíněk a ty mladí bezprostředně pracovali na ty staré. Dnes už to tak ani nechápeme, ale mladá generace živí ty staré ve státním pojištění. Jo, je to jasné, jenomže to není tak vidět jako dřív. Jo, ale to, co je podstatné a psychologové to vědí dobře, to je to, že máme-li děti, vždycky budeme mít na koho myslet. Vždycky to bude někdo, kdo prostě k nám patří. To je prostě velice významná věc. Pozitivní identita. Máme-li děti, tak jsme jednak dohonili své rodiče ve své plodivé síle, osvědčili jsme se jako ti, kteří mohou mít děti a kteří prostě mají tento, řekl bych, přírodní dar, který mohou realizovat, což je nesmírně důležitá věc pro identitu člověka. Ale máme-li děti, musí to vzít na vědomí. Příbuzenstvo, úřady a my máme určitý společenský status. A teď ta budoucnost. Když my jen, když máme děti, tak se s dětmi pořád na něco těšíme, a z něčeho si děláme starost. Děti přišly do dětské vesničky z dětského domova a neznali budoucnost. To pro ně bylo, to byla zvlášť, jo, prázdný pojem. To tak znali od pondělka do neděle, nebo něco takového, ještě tak na Vánoce nebo na prázdniny se těšili, ale co jinak. A najednou, když přišli do vesničky, tak se ukázalo, že to byl podzim, ty první děti, když tam přišly a na aleji se urodily švestky. A matky začaly zavářet švestky, až přijdou děti další, tak aby měli na zimu švestky. To vám pro ty děti bylo úplné zjevení. Jo, že se zavářejí švestky. Oni chodili na alej, tahali tašky. Já se potkal jednoho kluka, ten je školní tašku, aktovku svoji. Jo, ta byla narvaná prostě švestkama, že a když jsem pak přišel do té rodiny, tak ta matka říkala, prosím vás, dejte nám už nějaký další děti, já už mám 56 lahví, těch velkých 4-litrových nebo 5-litrových, to my nesníme tady, potřebujeme další děti. Děti fanaticky nosili švestky. A kdybyste byli u toho tak jako my u všeho špatného, tak to první je, že jo, když se něco stane, tak jak to bude dál. Že jo. Cítíte tu budoucnost? Všecko jde do budoucna.